Ahoj všichni, zdravím vás u našeho nového videa. Tentokrát jsem sám, vyrazil jsem na takovou lehčí vláčku na mou oblíbenou řeku, kde budu zkoušet nějaký hladinový nástrahy. Byl jsem ještě dopoledne v práci a teď už jsem přijel k vodě, je něco popolední, kolem 12:30 a budu zkusit projít vodou, budu brodit, takže půjdu vodou a budu zkoušet hladinovky, pokusím se přelstít nějakou štíku, případně nějakého tlouště. Myslím si, že to bude trošku boj s vodákama, ale nějak si poradíme. Teď scházím k vodě a jdeme na to. Tak, prochytal jsem první spot, bohužel jsem žádný záběr neudělal. Viděl jsem jenom pár tloušťů, ale ti se zatím jenom otočili a nechtěli to. A teď jdu řekou dál a podívejte na tu nádheru. Takhle krásná řeka. Bohužel v těchto úsecích je dost mělká, ale nějaké ryby se tu udělat dají. Je tu spousta drobnějších rybek, ale uvidíme. Se dostávám na místo, kde už jsem v minulosti nějaký štíky udělal, kde je stín, hlubší voda, takový vracák, kde to stojí. Takže pecka. První vodáci už jeli okolo mě, ale myslím si, že další nebudou daleko, tak to musím rychle projít. První záběr. Mám tam první rybu. Vidíme, co to bude. A je to krásný tloušť. Parádní velikost. Pecka, první ryba. Tak jo. Tak plav, kamaráde. Prděla, netrefila to. Pěkný záběr, ale zase to toho jenom hryzla a nepíchla se. Tak, vracím se pomalu k autu. Prošel jsem první část úseku. Byl to nějaký zhruba takový kilák a půl. A bohužel jsem se nedocílil moc ryb. Povedl se jeden lepší tloušť, kterýho jsem vám bohužel nezvládl úplně natočit, měl jsem kameru špatně nastavenou. Každopádně aspoň je tam vidět záběr, ale potom jsem měl 3 útoky od štík, kdy ani jedna to netrefila tak, že bych ji píchl, ale nevadí. Teďka šlapu k autu tady mezi polem na posilnici a přejedu níž na další úsek, kde mám těch ryb nachytaných víc, kde vím, že těch ryb je tam mnohem víc, je tam mnohem víc tloušťů, takže bychom mohli docílit tam víc záběrů. Takže přejedu a pak se ozvu. Dámy a pánové, nevím, jestli to vidíte, ale to množství těch ryb, cejní, obrovský cejní, tady 30-40 cejní, kapři mezi něma, stojí tam mezi tím padlým stromem. Je to neskutečný. Úplně hromada ryb.
Tam dokonce vidím plavat sandáta teď. Mezi něma tam plave sandát. Tak 50. Neuvěřitelný. Tak, teď jsem došel k tomu stromu, kde jsou ty ryby. Tady jsou takhle, stojí kapři. Už se tam začínají vlnit. Se zkusím pomaličku přiblížit. Ty kráso. Teď nekecám, tady plave normálně. V hejnu plaval normálně amur. Teď tady jedou kapři ke mně. Neuvěřitelný, kolik je tu ryb. Samozřejmě ryby o mě vědí. Vnímají mě. Slyší moje kroky, takže je tady trochu rozplaším, ale vůbec mě nenapadlo, že tady je tolik ryb. Ale zrovna třeba štika nebo tloušť, na který já cílím, tak ty jsem tady neviděl vůbec. Je tam ryba. Přišel záběr. A je to další tloušť. Další tloušť. Zase slušnější velikost. Dobrý. Zase krásná 40. Pojď sem. Mě zajímalo, kde jsou ty štiky. Perfektní ryba. Tak. Pojď. Bylo vidět, že něco potom zaútočilo. Něco potom vyjelo, ale ryba to nakonec nevzala. Další záběr. Pojď, zobni to ještě. No, to je neuvěřitelný. Jenom tak opatrně do toho ťukne. Asi zřejmě to bude tloušť, protože štíka bývá agresivní a ta do toho prostě naletí. Stále to nedoberou a stále to nedoberou. Právě to na menší tlouště, že to teď zkoušijou. Teď jsem prošel zhruba další kiláček. Šel jsem tentokrát proti proudu prvně. Bohužel jsem žádné ryby nedocílil. Bylo jenom pár jemných záběrů, zřejmě od malých tloušťů. Takže teď se vrátím zase kus zpátky po cestě a
sednu do auta a sjedu ještě o takových 500 metrů dolů a zase půjdu proti proudu výš. Chytá se mi tak líp, přijde mi, že ty ryby na to líp reagujou, když chytám proti proudu. Sice je to těžší skrz vedení nástrahy, ale tím, jak chodím tou vodou, tak vytvářím ve vodě kal a zvedá se bordel z bahna. A než stačím ty místa proházet, tak jak se to rozvíří, ten proud to snese níž a ty ryby to prostě plaší. No, takže jakmile se ta voda skalí, tak ty ryby absolutně na to nějak nereagujou. Proto je lepší chodit proti proudu s tím, aby ten kal šel po proudu dolů a já byl schopný chytat ty ryby v té čistější vodě. Mám to tak vyzkoušený. Dá se samozřejmě i po proudu ty ryby udělat. Není to takový problém, ale většinou musí být člověk rychlej a rychle házet, anebo pořád jít a u toho prostě házet a zkoušet. Je to tak. A teď se posunu teda dál, šlapu tady zase vedle kukuřice, čeká mě ještě kus k autu, ale dneska je to bohužel slabší teda, čekal jsem tu aktivitu lepší, ale myslím si, že mají na to vliv i poměrně dosti vodáci, co jezdí na lodích, protože těma pádlama právě hodně rozvíří tu vodu a skalí, tudíž já jakmile jdu tou řekou, tak prostě ta řeka je kalnější a občas nějaký ten tloušť do toho kousne, ale nevím, ty štíky na to vůbec nereagují, asi přes tu skalenou vodu to ani nevnímají, přitom zvuk té hladinovky by je měl. A mám i vyzkoušený, že je fakt vytáhne i na větší vzdálenost, ale bohužel aktivita je mizerná, ale je to začátek sezóny. Ještě to tady určitě budu zkoušet víckrát. Takže teď šlapu a pak se ozvu, až zase přejedu na nový místo. Jsem na novém místě a přišel první záběr a je to malinký tloušť oproti už se vyhákl, super, bylo to miminko, takže je dobře, že se vyhákl a jdem pokračovat. Jsem v úseku, ve kterým jsem ještě nechytal, nemám ho vůbec zmapovaný, takže vůbec nevím, jaká je tady hloubka. Tak uvidíme. Štíkám se dneska evidentně moc nechce, ale tlouštěňáci v papaji. A netrefí to a netrefí. Pomohl jsem si proudem, nechal jsem woblera sjet až dolů. A pod tím stromem samozřejmě byla ryba. Bohužel nemám štěstí na to, aby to dobře trefovali dneska. Je to tady nádhera. Až tam na ty opičáky, na těch lodích, co tady dělají takový bordel.
Tak je tady krásný klid. A i ty ryby jsou aktivní, pokud je tady klid. Ale vidíte, jsou úplně fantastické místa. Oproti minulým rokům, co jsem tady chodil, tak se ta řeka úplně rapidně změnila. Místa, kde byly mělčiny, nic zajímavého, tak jsou třeba spadlý stromy, vymletý břehy, prostě se zvětšila hloubka a najednou se tam objevují ryby, které tam předtím nebyly. Je to hustý. Je to hustý, fakt jak se to během pár let je schopný ta řeka úplně proměnit. Tam jsou teďka vidět kola ryb, jak se to teďka úplně sklidnilo ta voda. Tak mám zaháklej trveháček akorát. Tak, dobrý. Zkusíme to tam podél té trávy. Tak, super. A pomalinku. Není potřeba nějak agresivně, ten ocásek hezky pracuje. A pomalinku jedeme. A teď nic. Dámy a pánové, na tomto malebném místě bych to chtěl dneska ukončit, ještě stojím ve vodě. Bohužel to nebylo tak produktivní, jak jsem čekal. Povedlo se jen pár ryb. Vlastně 3 tloušti, který jsem vytáhl. Jeden bohužel jsem ho špatně natočil. Měl jsem špatně nastavenou kameru. Ale pak si myslím, že už by to mělo být lepší. Záběru bylo celkem dost, ale myslím si, že pouze 3, možná 4 útoky z toho byla štíka. Jinak to byly všechno tloušti, což tady nebývá úplně zvykem. Tady většinou udělám třeba 20 záběrů za ten den s tím, že třeba 17 z toho je od štíky. Ty tloušti tady se chytají zřídka, ale dneska prostě ten den byl nějaký jiný. Nicméně nevadí, já to semka určitě pojedu ještě zkusit jindy. Doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo. Doufám, že tam budou vidět ty útoky aspoň po té hladinovce. A my se na vás zase budeme těšit u nového videa. A mějte se krásně. Petru zdar.